body teď. Jak si nedostaneme teď 3 body, tak už celý rok nemůžeme získat. 3-1 proti Příbram. V tomto kole mužstvo Dupliky vítá na svém hřišti družstvo Příbramy. Proti Příbramy má aktivní bilanci, myslím si, že je o něco lepším mužstvem. A proto vždycky každým utkání celý gól. Právě proto, že Dupla hraje doma, tak se bude snažit o získání 3 bodů. A proto si myslím, že utkání skončí 2-1. Dobrý den, chtěl bych vás přivítat na 19. kole první fotbalové Gablinus ligy, kde na Jujse Dukla Praha hostí 8.3.2013 od 18 hodin první FK Příbram. Dukla Praha na podzim remizovala na Příbrami 1-1. Tím bych chtěl vás chtěl pozvat na utkání Dukla s Příbramí a myslím si, že Dukla porazí Příbram 2-0.